Příjemný dobrý večer, dámy a pánové. Dnes od mikrofonu Dušan Vinka spolu se svým kolegou. Vítáme vás u dalšího utkání v rámci play-off mezi HC Orly Znojmo a UPC Vienna Capitals. Máme 3.3. roku 2013, tak trošku magické datum, ačkoliv by se Znojmu určitě hodilo, aby bylo magické právě pro dnešní vítězství, protože stav série je 2-1 ve prospěch favorizovaného týmu, a to je Vídeň. Nicméně tentokrát vyjeli v podstatě domácí, nebo respektive dnes domácí, tedy znojemští Orly do Vídně právě pro vítězství, kterého dosáhli tedy až v prodloužení. Kim Stremberg byl ten, který v 70. minutě střílel vítězný gól, no a pomohl tak prodloužit tu sérii playoff minimálně o jeden zápas. Uvidíme, jak se jim bude dnes dařit. Znojemská hala je samozřejmě nabitá fanoušky, a to nejenom znojemskými, ale máme tady dnes poměrně početný i tábor černožlutých, a to jsou samozřejmě fanoušci Vídně. Nicméně trenér Sloukal si povzdechl a nechal se slyšet o tom, že by byl velmi rád, kdyby se dařilo všechny tyhle ty zápasy play-off hrát právě až do prodloužení, protože říkal a v podstatě uvedl, že bylo vidět na vídeňském týmu právě i doma únava už v tom prodloužení, tedy tam trenér Sloukal vidí velkou výhodu svých svěřenců, je to tedy fyzická kondice. Hráči nám najíždějí na střed ledové plochy. Fiala jde na vhazování a byli znojemští úspěšnější, alespoň v tom základním vhazování. A poprvé se snaží dostat dopředu. Pláněk protáhl puk přes střední pásmo, hledal své kolegy v útočném pásmu. Na chvíli se tam tedy znojemští podívali, teď to vypadá, že se budou muset podívat zase zpátky před svojí bránu, před Ondru Kacetla, protože Rakušané taky mají chuť vyjet se podívat před znojemskou bránu. Pláněk opět nahazuje Kimu Strembergovi, ten šel hodně dopředu, nicméně jeden z obránců rakouského týmu tam byl dřív, teď ovšem Fiala se dostal za bránu a Kim Stremberg na chvíli koukl před rakouského brankáře Matthewa Zabu, nicméně byl kryt obranou a tedy z téhleté akce nebylo nic. Je tady dnes opravdu hodně slyšet znojemské fanoušky. Pojďme se podívat, co se děje na ledě. Tentokrát se musí znojemská obrana tvářit a je tam gól, bohužel je to tak. Je tam gól, takový sice ušmudlaný, který se dokutálel za tu brankovou linii, víceméně po nedorozumění ve znojemské obraně. Ale tohle to není úplně ideální začátek jednak pro celé znojemské družstvo, ale taky pro Ondru Kacetla. Ondra Kacetl teď vůbec netušil, kde se ten kotouč nacházel a on se tam opravdu prokutálel. Olsen byl střelcem tohoto gólu, nebo respektive tím kuličkářem, který dotlačil ten kotouč až za zády znojemského brankáře. Nicméně stav utkání de facto v druhé minutě velmi nepříznivý. Beroun, ten tam najížděl, teď tam našel Latnera a opět v útočném pásmu Beroun a střela na Matthewa Zabu končí v jeho lapačce. Každopádně Znojmo má jednu z posledních možností, aby vyrovnalo ještě před koncem první třetiny. Ovšem je to velké přání, ale zřejmě už nesplnitelné, protože chybí 3, 2, 1 vteřina a hotovo. Dámy a pánové, první třetina se nevyvíjela úplně ideálně pro Znojmo, neb prozatímní stav utkání je 0-1. Pojďme na vhazování. Fiala klasicky. Švede se postavil. Šejko, to byl Michail Šejko, který se postavil na vhazování za Rakušany. Ovšem tentokrát byli úspěšnější domácí, no a první střela, která mířila na Matthewa Zabu, nicméně neměla ten správný směr a teď se budou muset domácí vracet. A další střela, která šla na Ondru Kacetla pro změnu. Do středního pásma nahrával Strembergovi, Stremberg posunul do útočného pásma, ale tam si znojemští teď nerozuměli a budou se muset opět vracet. A další velmi nepříjemná situace, protože tohle byl gól, který vyloženě volal
Tohle byla velmi nepříjemná situace, jeden z odkrytých útočníků, no a Rakušané vedou 2-0. Olsen se tam pokusil dostat kotouč na Prince a Olsen tam teď znovu úřadoval před bránou Ondry Cetla. Ještě stále není ta situace zažená, je tam gól! Teď zaspala znojemská obrana, která si tam dávala zbytečně přednost. A bohužel je to třetí inkasovaná branka v sítí Ondry Cetla. A teď zase velká šance před rakouskou bránou, no a první potyčka. Miller tam zůstává na zemi. A tohle je zbabělé od Pintera, který ležícího hráče dorážel. Velmi nepříznivého úhlu a další velká situace, která se odehrávala před bránou. Fiala tam najížděl. Bohužel ten kotouč neměl pod kontrolou, ale rozhodně to nebylo daleko od možnosti střelit gól. Teď velmi nepříjemná situace, tam další gól. 4-0, tak téhleté přesilovky, nebo respektive hry 4-4 využívají hosté, tedy stav utkání HC Orly Znojmo UPC Vienna Capitals. Teď na konci druhé třetiny 0-4. Fiala tentokrát na body neuspěl, Rakušané se chopili kotouče a doufejme, že budou produkovat pokud možno nějaké chyby, aby mohla znojemská obrana nebo respektive znojemský útok jít dopředu a tlačit co nejvíce na bránu. A teď se to povedlo Kimu Strembergovi. Tak uvidíme, ne, on si ten kotouč v podstatě odstřelil. Bořuta bude u kotouče jako první. Všem za ním jeden z Rakušanů a opět velká chyba, je to další gól. Další gól, který tady přišel po chybě znojemské obrany. Voigtman. Keller přenechal, Rotr, Voigtman. A je to gól. 6. gól v síti Ondřeje Cetla. Znojmo úplně přestalo hrát a tohle už je naprosto jednoduché. Takhle by dala gól i prvoligová Třebíč. Protože se aspoň dolečili rámy, dolečili se zranění, vrátili se například Martin Podešva a Jan Šeda, měli možnost více trénovat, ovšem je to 7. gól. Lubomír Štach už se na to nemůže dívat, nyní zlomil hokejku o branku, opravdu tohle už je úplná rezignace, ale Znojmo by nemělo dovolit svému soupeři takhle lacino skórovat. Když skončil minulý zápas ve Vídni, házeli vídeňští fans na led po znojemských hráčích pivo a různé předměty. Nyní to však ze znojemského tábora nevidím. Znojemští fanoušci se prokázali daleko větším charakterem než fanoušci jejich protivníka. Což je šlechtí ještě víc. Konec utkání, dámy a pánové, velmi nepříznivé skóre, které tedy hovoří za vše 0-7. V každém případě, dámy a pánové, teď se bude hra odehrávat ve Vídni. My se s vámi budeme těšit pokud možno ještě naslyšenou, pakliže neudrží znojemští vítězství ve Vídni. Tedy přejeme vám příjemný zbytek hokejové sezony a mějte se krásně. Mějte se krásně a naslyšenou.